No, řekni nám něco. Lásko, řekni něco. No, řekni něco, povídej. No, teď víš, že to umíš. Řekni nám něco. Povídej, já poslouchám. I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. Sleeping in my bed. So show me family, all the blood that I will bleed.